A studijní cesta, abych si dovolil říci, byla docela trnitá. Vzhledem k tomu, že několik let jsem uvažoval, jakým směrem se ve studiích zaměřovat a tápal jsem, zda pro mě bude vhodnější spíše akademické vzdělání nebo profesní. Ale vzhledem k tomu, že vlastně jsem chtěl získat dostatečnou praxi, odbornost a profesionalitu, tak jsem se rozhodl pro profesní studia. Již několik let, dá se říct, že 25 let jsem působil jako živnostník a od roku 2018 jsem založil po některých rozhodnutích svoji firmu SRO, kde vlastně nejstěženější záležitostí a zaměření je stavební výroba. Tak vnímám, protože samozřejmě dá se říct, že už jsem dosáhl nejvyššího stupně vzdělání, ať je to teda to doktorské, tak na základě toho jsem vždycky chtěl své znalosti a zkušenosti předávat dalším potenciálním zájemcům o studia, nebo respektive, který by chtěli být taky na vrcholu. Samozřejmě mám nějaké zkušenosti a znalosti z různých oborů a v působení v řadu firmách a přináší mě to, jak se říká, přidanou hodnotu a naplňuje mě to úplně doslova, protože cítím z toho nějakou odbornost a profesionalitu. A moje moto je celoživotní, protože asi od 18 let už ho používám stále a zní vzdělávání nebo investice do vzdělání je a základ budoucích úspěchů a výnosů. Určitě studium na IGA velice doporučuji, protože v dnešní době je to hodně moderní, to profesní studium a jak už jsem na začátku dnešního rozhovoru zmínil, dává nám to přidanou hodnotu v tom, že je to profesionální, odborné a profesní vzdělávání.